držet teda. Takhle koukej, to. Takhle. No teď se pryč. Jo, to zkusíme, jo. Já třeba uberu, jo. Nesmíš si to rozhoupat, musíš to pustit tak, aby si nejenul, jo. Slyš? Bože, tak krutý. Ale to trefí Bernarda do hlavy, jo. Já bych jenom by to podalo bomby. Ty to očouzilo, vej. Ale letí to pěkně. To je malý... No, jenže to asi nebude vidět. Já už ho na foťáku nevidím. Už ho vidím. Musíš přiblížit, ne, víš to? Ne, na foťáku to nejde. Jo. Tak asi zasilování. No, Tak jenom takhle na plyn, Honzo, jo. Jo, že nevíš ty, jak daleko můžeš lítat, víš? No, pardon. Jo. Tak aby to neviděl, jo. Já to srovnám, to musíte, jo. Ale jestli to nespět, jo. Pravý je na takové na zatáčení. Ten drát to moc nelítej. A polítím tam a pak si to stane. Už ho vidím tady. Počkej. Vždycky ztratí, tyjo. Srovnej si to. Zkus si zatočit. Tady tím se zatáčí, jo. A my si to neotoč, jo. Zvedni ho trochu vejš. Takhle nelítej do těch stromů, pak nevidíš ty, jak je to otočený. Pojď se, kde seš až ty vole, zvedni to trochu vejš. Tak. Ty vole, to teda. A ještě tam. Počkej to. Já bych viděl ve stromech, vole. Moc se to nezdá, jo. No, Jako. ono to je dost daleko, vole, už ta letadlo, vole. To vypadalo, no, že to je už... Takže se já výpa. Jak to tam... Že to bylo tak metr od stromu, vole. To ti připadá. To je srát, A to táhne ho mají nahoru, Honzo. Samory. To vůbec nevidím. Já jo, ale... Takže to drží. Ty krát. Přihlížející musíme taky natočit, Filip, ano. Celý vykulený, v životě neviděl letadýlko. Kristi, No. natáčím. Natáčím. Nevím, jestli se mi to teda furt natáčí. To je báhný, to by se započal. No, ty jo, to je jak pravý letadlo. Každý pan 6 metrů, to je jako výšuje. Ty bys si to dotáhl zase, hej. To jo, no. Jsem zvědavá, jestli na tom bude něco vidět na tom foťáku. To je zvuk úplně. Jak tady letadlo. Já chci natočit přistání ještě. Na vodě, vy tam ty vole, držiny, vole. No? Vy taky šlo jedno, víš? Nevím, vole. No chtěl na ledě. No víš, co tu, zatím. Tu čáru. Nechtěl. To je super. Dneska to nechcípne. Za to na druhýho, vole. Ale držte psa. Kristýno, Honzo. Kristýna má foťák. Ale on tam dostane. No, tam je nějaká holka, vole. Jak tam jedou po tom poli, vole. Jo tam. A to není hlavně vždycky. Nevím toho druhého. Nějak nízko, ne? Vidím jednoho. Záru. A druhý hodně. Já ho takhle nevidím, když je za stromama. Cože? Jo, tak to dáš na víc. Tak je jdu to zkusit, jo. Jo. Ještě uděláme otáčku, ale. Ani a prejď, Tatko, pojď ke mně, protože já nevidím, jo. Prostě, aby si nebyla dál jak já. Podnej do ní, tam. Jenže já jsem někde. To je strašně rychlý, furt. No, tak teď se vrať ještě sem. No to už by nedal.
Opatrně. To se jenom dotkne a vydá se